I po prostu. Ja chcę ten. To matka sugestuje. Starostko, nikomu v životě znovu pekalas. To nikdy. A teďkáš mě. Když ho peká manžel, jo? Teďka poprvé paru mám panu Vrbovi. Děkuju vám. No to ať chutná. Tak co se zeptat, jaké je takové setkání tady s malými vnůčkama a vnůčatama? Je to velice pěkné a i s přátelama jsem se tady zeptala a ani jsem se nemínila jít, ale hrozně jsem vztahl. Ale ne, abys to zase někde uveřejnila. Co říkáte na takovéto setkání, tady co teďka udělá sociální demokracie v Kyjově pro děti? No pro děti perfektní akce. Malý se vyběhal, vyskákal, tak nám se tady líbilo. A myslíte, že je důležité, že to dělá sociální demokracie, takovou akci pro děti? Je ty děti to vyjú, že to dělá sociální demokracie? Ty děti to určitě neví. Já jsem si toho teda upřímně všimla až před chvíličkou. Takže vadí vám to, nevadí vám to, že to dělá sociální demokracie? Mně to teda nevadí, ne. Je to hlavně pro děti? Přes. Pro vnoučky, pro vnoučat. Ale ty tancovat můžeš. Zatancuj nám. Ukaž, jak ty máš. Zatancuj nám. Šimo. To je správně, to je já. Cifru. My zpívat? Tak je zaspívaj, Neso. Skákal pas, českovaš, česelenou lou. Výborné, děkuju. Dostaneš ode mě medailu. Až ju donesu. Když se nikomu nepodařilo. Akorát mě.
Děkuju. Můj zpívat? Šel za ním, ne. Filip ne. A to říkáte na takové to setkání, která tady dělá sociální demokracie v Kyjově? No, je to fajn, protože ty lidi aspoň se potkají, je to pro děti, jim se to líbí a na dospělých taky. Vy jste žila do určité doby v Dubňanech, dělali něco i v Dubňanech, něco takového, to, na ty čarodějnice, nemyslím na 1. mája. Ne, každý rok jsou tam čarodějnice, pro děti. Tam pro děti, velký táborák, soutěž, děti chodí v maskách, je tam diskotéka. Děkujeme. Tam takže Kyjov se trošku opičí, nebo ne? Ne. Každý má svoje, každé město. A na program, jako na skladbu programu? Dneska jste... Jo, dneska to bylo fajn, klukom se líbilo ty kola. Šimona jich zase se dívá na mažoretky, se mu taky líbili. Co se ti líbilo nejvíc? Kola nebo mažoretky? Filipe. Filipku. Aha, toto je Filipek a toto je Simonek. Tak Simonku, co se ti nejvíc líbilo? Ta hnutí rana. No, táhnul si lana. A potom hasiči co? Hasiči taky dobří byli, hasiči? A kolik máš roku ještě, prosím tě? 4. A ty tak krásně umíš mluvit a umíš tak krásně tancovat a umíš všecko. Kdo tě to tak učí? Maminka nebo tatínek? Nebo babička? Já sám. Právě. Děkuju. Je to pravda? Všecko, svatá. Přísahám. Co jsi dělal za války? No, flákal jsem se s mérem a louskal budáky. Tak, paní, jak jste spokojená? Ano, bylo to pěkné. A chodíte pravidelně senka na tuto akci, chodíváte? Ano, chodívám. Chcete dělat to? Natáčíte? Tak ahoj, děcka. Umíte mávat? Děkuji, mějte se. Ahojte, naschledanou, zamáváme. Zamáváme. Neudělám.